Idem, nie idem, idem, nie idem, idem. Ženská a motorkářka? Co je to? Jiný časoprostor? Pravdou je, že jsem zastavit mohl a asi i měl, ale bylo za mnou nalepené BMW a tak jsem trošku zazmatkoval a projel to. A co přicházíš, Gáje? No? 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 No dlouho čekal na odpověď. A pak se dočkal. Z Králova pole, ty vole! Pak nějaké stylové město Ostrava a teď nesl prostě ten pytel plný čuráku a zakopl a tak tady bude Brno. Ale já mám Brno rád. Ne, ne, ne. Dobré, nemusíte tleskat, já to chápu. Ahoj, já jsem Dominika z Růžového slona. Tohle tajemné dildo vypadá jako ledový krystal z pohádky.
Artlist.io.